Vítejte na mobilnet.cz u prvního pohledu na nové chytré hodinky Amazfit GTS 4 Mini a také mírně větší model GTS nebo GTS 4. Pojďme se na ně v krátkosti podívat. Za mě asi největší zajímavostí GTS 4 je samotná velikost a hmotnost. Konkrétně tady tyto hodinky váží 19 gramů bez řemínku, což je opravdu extrémně nízká hodnota. A když jsem si je zkoušel na chvíli dávat na zápěstí, tak jsou opravdu ultra lehké a v podstatě o nich vůbec nevíte. Displej má přitom uhlopříčku 1,65 palců. Uvnitř potom běží klasický ZEP OS operační systém, který známe i z předchozích modelů. Teď se můžete podívat, jaká je zhruba tloušťka rámečku. Ty rámečky nejsou úplně nejtenčí, ale podle mě to není ani žádný problém. Hodně se mi také líbí, že vlastně rám tady toho pouzdra je kovový a je v matném barevném provedení, což je super. A tady na tlačítku můžeme vidět takový pěkný detail a tím je vlastně logo Amazfit samotného výrobce. Vzadu je potom samozřejmě umístěn senzor pro měření srdečního tepu, okysličení krve a dalších důležitých hodnot. No a krátce se pojďme podívat na to, jaký je rozdíl ve velikostech tady těchto hodinek, přičemž menší GTS 4 Mini mají 1,65 palcový displej a GTS 4, ty klasické, mají 1,75 palcový displej, takže ta hodnota není, ten rozdíl není zase až tak markantní, ale přesto pokud chce někdo opravdu malé kompaktní hodinky, tak GTS 4 Mini jsou jasnou volbou na dámské zápěstí, úplně ideální podle mě. Samozřejmě zajímavostí je potom zvýšená odolnost, máme tady také možnost si doinstalovat několik aplikací, ačkoliv operační systém ZEP OS umožňuje doinstalovat pouze několik základních věcí. Vidíme, jestli to tady najdeme. Jako je například, tak zdá se, že ty aplikace tady doinstalovány nebyly, ale jsou to opravdu nějaké věci jako třeba upozornění na to, abyste si vyčistili zuby a další takovéhle mini aplikace. Bohužel třeba Spotify tady chybí, což je za mě obrovská škoda a něco, co mi na Amazfit hodinkách tak trochu schází, tady třeba vidíte to To-Do nebo Pomodoro Timer, tak to jsou přesně ty aplikace, které si do Amazfit můžete doinstalovat. Hodinky vypadají takhle opravdu pěkně. No a v dalším videu na mobilnet.cz se budete moci podívat také na Amazfit GTR 4.